A bola fakt prekvapená, keď som jej povedala, že Loďka Papírová normálně zľudovela. Fakt, jo. Úplně vážně. Já to vůbec nechápu, prostě všechno nebo nic. Písnička, která, já jsem tady přišla, přesně mi někdo říkal Loďka Papírová, říkám, co to je? To je úžasné, to mě fakt hrozně těší, protože vždycky nějaký stupeň té popularity, ať už je skrze hudbu, tak je to vždycky hrozná radost, že ono, když o vás napíšou, že máte 5 kilo víc, tak to jako nechcete mít takovou popularitu, ale když je to skrze písničku, tak to je proč to já všechno dělám a proč mi to baví a čím se živím, takže když tady jsem někoho zaujala skrze písničku, tak je to nejhezčí, co se může stát. Zaujala a ešte len zaujíme, Eva Farná má totiž to vonku už nový single Bumerang. O ňom aj o koncertoch na Slovensku už o chvíľu v rozhovore. Bruno Mars a ich spoločná Mirror, zrkadielko, povedže mi. 20 minút po 18. v horúcich hitoch utorkových. No už to bude nejakých pár dní, čo Eva Farná po hite Všechno nebo nic vypustila do sveta svoj nový single Bumerang. A to dokonca naraz aj v Čechách, aj v Poľsku a pri tej príležitosti, keďže tu bola, sme ju stiahli k nám do štúdia, aby nám ho naspievala naživo v akustickej verzii. Inak už v tejto chvíli to vlastne nájdete u nás na webe Express.sk. A pri tej príležitosti som ju zase ja stiahla do iného štúdia a nedala jej chvíľku pokoj. Tak Evi, aké boli reakcie na nový single Bumerang? Já doufám, že hezké. Já teda jsem začala postupovat tak, že v životě, když vypustím nějakou písničku do světa nebo cokoliv, nějaký projekt, tak se za ním musím stát a vlastně nejsem v takové fázi, že bych něco vypustila a teďka já vlastně nevím, jestli to je dobré nebo ne a musím jako počkat na tu reakci, abych zjistila, jaké to vlastně je. Že já se za tím stojím a myslím si, že to je dobré a jsem jako šťastná, že jsem vypustila v češtině i v polštině popovou moderní pecku na léto a doufám, že se fanouškům bude líbit, ale no počkaj, ale už nějaké reakcie hádám jsou, veď to už je pár dní, hej? Ano, strašně se jim líbí ta písnička, hlavně i ten klip, že je to takové, jako že mi tam můžou vidět jako dítě a tak nějak se vracím za těch 10 let do různých fází svého života, ať už na pódiu nebo mimo něj, takže ten klip je takový, jako já se na něj ráda koukám, že tam jako koukám, jak jsem měla křivé zuby kdysi a ale byla si rozkošné děcko, to jsem musím nechat. Děkuju. Modré oka, ale vzkážu to rodičům. Inak škoda, že to nedala rovno trojjazyčne. Po česky, po polsky, aj po slovensky, či čo? Veľa by som chcela. Slovensky zpívat neumím, ale mám Slováky ráda a slovenštině rozumím, protože jsem tady závodně lyžovala v Ošťadnici, takže slovensky jako na to, že jsem se narodila v 93. tak vím, co je ťava, takže je to v pohodě. Aj cencul? Cencul taky a ještě čučorietka taky. Počkejte, ještě vím, jak se to říkalo, sopel se, nebo... A ještě jsem, to jsem nevěděla dlouho, dokud jsem nezačala jezdit na Superstar a pochopila jsem význam slova žurovaně. To jsem taky nechápala ze žurka. Všichni hoďme na žurku a říkám, tak jo, no. Pak jsem pochopila, co to je. Tak jo. Ale fakt je to strašně krásný jazyk, hrozně libozvučný, takže já se na Slovensko strašně moc těším. No, těším, len aby, lebo málo k nám chodíš, no. Prečo to? Já tady tak občas se objevím, něco ta Československá Superstar, pak tady nějaké turné s No Name a pak nějaké akcičky i sama, ale jako není to tak, jak v Polsku nebo v Čechách. Já si myslím, že spoustu mladých umělců po 93. roce jako uspět vlastně na Slovensku nebo naopak je vlastně docela těžké. Že tady fungují takové ty kapely, které fungovaly i před 93. rokem, ale teďka si myslím, že tak akorát myslím Krištof kapela nebo Tomáš Klus, který se hodně rozjel na Slovensku. Ano. Ale jinak to vlastně je nějaké takové těžké, tak já nevím, no. Ale já bych tady jezdila ráda častěji, jako já to tady mám hrozně ráda na Slovensku. Tak v tom prípade mám dobrú správu, nie len teda pre Evu Farnu, ale hlavne pre vás, ktorí ju máte radi. Predsa len príde, a to hneď dvakrát v septembri, bude v Trenčíne a v novembri v Bratislave. Na čo sa môžu, Evi, fanúšikovia tešiť? Budú koncerty na Slovensku niečo špeciálne? No určitě už tím, že budu strašně nervózní, protože budu chtít, ať už fanoušci, kteří na to čekají třeba dlouho, tak to je dobré, protože to zaslouží a třeba můj slovenský fanklub funguje úplně brutálně a je nejlepší, jako vždycky má všechno první a někdy i
i když já třeba natočím nějaký pořad a nevím, kdy letí třeba v rádiu nebo v televizi, tak vždycky to zjistím tam na tom fanklubu, oni to vidí rychleji než já, takže jsou úplně perfektní. A spousta fanoušků třeba z Košic jezdí do Polska nebo do Česka na koncerty. Takže ten koncert budeme se snažit udělat dobrý. Pak ještě hrajeme teda 29.9. v Trenčíně, to se taky těším hrozně. Ale vás vychválila, čo, Eva Farná, fanúšikov na Slovensku. Tak ja dúfam, že ju nesklameme. Ja tam určite budem, už teraz sa hlásim na ten bratislavský novembrový termín. Hráme si jej nový single Boomerang. Vy dajte vedieť, že ako sa vám páči. Pokojne môžete aj hneď na 0905 612 612. A ak by ste si to radšej dali s peknými pohyblivými obrázkami, tak video z live verzie Boomerangu, krásnej, akustickej, nájdete už v tejto chvíli na Express.sk. Horúce hity. Podej mi úsměv, i když se střílí. Presne o 6:30. A ja závidím strašne, píše mi naša mobilná rosnička Lacike na 0905 612 612, že v Rímavskej už majú